Můžu říct jednu věc. Chčem na to. Ne. Ale tím můžu říct, že prostě tady Farida přišla za Týnou, to bylo jak. A prostě se jen tak bavíme, ale říkám, koho bys mohla najít lepšího než Honzu? Koho bys mohla najít než Honzu? Co vám nebudu si takhle. Ne, nebojte. Já jsem střízlivý, rozumný starý kluk, vole, a hlídáme jí. Jste hodně díky, ale je to všechno v pohodě. To musíme pořešit tam. Dneska se tady kalí. No jasný, naši kameraman, ty vole. Nefoď to, Honziku, A to točí, Peťo, neboj. Ne, No, on to ještě točí. Tino, to bude v pohodě. Zlato, černovlasá. Tinuško. Černovlasá. Honziku, zahr, si daj kámoš, vole. Ne. Teď si rozštěpej, že jo. Ale Faridko, to má nějaký čtvereček, když vidíš v obličej. Ahoj. Já už jsem úplně v klidu. Jo? Jo. Holky k sobě. Já jsem rozmazaná. No. Kurva, konečně mi dali hračku, vole. Konečně mi dali hračku. Honzo, je to sranda, ale mě fakt ne, ty vole. Já nemohl bys mu udělat.